Dělám terapeutické panenky, společně s mojí mamkou vyrábíme a ještě k tomu dělám online kurzy. Protože jsem začínala jako terapeut a tak ty metody, s kterými jsem pracovala na terapiích, tak jsem je předělala do online kurzu, aby mohli lidi si zpracovávat svoje problémy sami doma. Bylo to hodně překvapující, protože já jsem vyhrála vlastně před 4 rokama to ocenění a teď to bylo takové jako ocenění toho, že jsem u toho vydržela a že pořád na tom pracuji, na tom podnikání a rozvím ho dál. Takže taková jako zpětný ohlídnutí, tak to bylo příjemné. V rámci online programu vám doporučuji, abyste každý měl svoji vlastní terapeutickou panenku, protože velmi zefektivňuje práci s vnitřním dítětem. Pokud samozřejmě nemáte k dispozici svoji vlastní panenku, tak můžete použít například nějakého plyšáka nebo polštář. Jde hlavně o to, abyste měli nějaký fyzický vjem. Těžký rozjet to nebylo asi kvůli mé naivitě, protože jsem nevěděla vůbec, do čeho jdu, takže to bylo v pohodě, že jsme vyrobili první panenku a ta se chytla. Jsme nazdíleni na Facebooku, takže to podnikání bylo v pohodě, protože jsem fakt nevěděla, do čeho jdu. Když se teďka ohlídnu zpětně, tak si říkám, no, kdybych to věděla na začátku, tak možná do toho úplně nejdu, ale asi jo. Plánuju export do zahraničí, určitě se rozšířit na další trhy, takže zjišťuju, jaké jsou možnosti a uvidíme.